Ahoj, já jsem malé kedeka, já vám vítám u nový faku na dalkým mecho do kedelkem kedolekem. Ako mecho ke jmenuje Ora Fakion, kem na kereke. Bulko, va faki na ora kankio poinfa. Ora kankio nebo kaki ja. Je mecho na jiným pobředí kereki, vodeku. Je vámným mechem odlé ornaké oblaky. Kakia, jeko, malé meko, poujmi dechke kedekaki peki obyvakevi, kýkani voroke vajedena, ledí na jiným pobredi, poblí konke koukeki, imbrok, kendekaki di kilometru jine okane. Má va malé píkavi, de kokvi kajeki do adia ronmeli kerevo, leke pivade i kuriki. Do Roque Camaria, aby jeli alkobuky pek na keverni pobdedi hory Kankion, jedi kajeky kake do nedalekého pobdenního meka Loukro a na okrov Davdok. Pomáme ku dvejfa. Hora Kankion je malá vetnike. Hlavním píkavem, kavernami vema, minimarketky, dechníkvým pekárnou, bepokene nadápa o vetnike, je kilina mítný palá a vo okolí nekový oblákových palárí. Ora Kankion nabídě růne kurikike ubikovány, pokoje, kudy a apartmány, mítný ekonomika, je daodena na kekovním ruku rybolobu, podruky olivového oleje a kobu ovky a kot. Kakajko by pekení fakt jakajko meko deke oprova. Kereky dvoke vlomko ibo je jo deke laj oba kadal. Kereka mi kakajní tiki komake popíku dáma do popíku minulé video. A kakým videm ke vám rouke a vidíme ke u delkého videa. Dakým ahoj!